Ahoj všichni, máme tady konečně červen, přišly ty správné teploty a to je ten pravý čas vyrazit na lov z hladiny. Já jsem se vypravil už přibližně po páté, předchozí vycházky jsem spíše cílil na menší kapry, ale tentokrát jsem se vydal na rybník, který je plný velkých amurů, samozřejmě také kaprů, no a právě na tady tyto ryby bych chtěl v tomhle krátkém videu zacílit. Pojďme si něco společně povědět o chytání z hladiny. Chytání z hladiny není nikterak náročná technika. Potřebujete k tomu vlastně pouze prut, naviják, vlasec, nějaké háčky a pár rohlíků, bagetku či chleba. Záleží na vás. Já osobně nejraději chytám na rohlíky. Mám takový malinký tip pro vás. Pokud chcete, aby ten rohlík perfektně držel na háčku, nechejte je celý den v sáčku, nechejte je tak trošku zgumovatět a změknout. Čerstvé rohlíky podle mého názoru nejsou úplně vhodné pro lov z hladiny, protože tam tak dlouho nevydrží a může se stát, že při ataku malých ryb vám je jednoduše rozbíjí a vy nebudete tak úspěšní. Použité vybavení záleží, jak už jsem říkal, na každém z vás. Já jsem si pro tento lov vybral trošičku měkčí prut, jelikož si chci vychutnat zdolávání i větších ryb. Použil jsem prut, koho by to zajímalo, Fox Horizon X4 Barbel Twin Tip. Je to prut o délce 11 stop, o gramáži 2,25 libry. K tomu jsem použil naviják o velikosti 850, na který jsem si navinul vlasec o průměru žádná celá 30. Použitý vlasec závisí na velikosti cílové ryby. Já nechci o ryby zbytečně přicházet a nechci je zbytečně trápit, proto používám silnější vlasce, také z důvodu, že chytám v místě, kde je poměrně velké množství vázek a nerad bych tam ty ryby zbytečně trhal a nechával jim háčky v tlamkách. Samotný lov už je potom velmi jednoduchý. Stačí napíchnout rohlík, pomocí polarizačních brýlí, které jsou podle mého názoru velmi důležité, najít a správně zacílit na ryby, které se zdržují v blízkosti vodní hladiny. No a potom můžeme trošičku namočit rohlík a nahodit. Dneska jsem si opět vyrazil zachytat z hladiny. Měl jsem jeden záběr hnedka po příchodu, no a po 15 minutách jsem dostal druhý a je z toho takovýto nádherný amur. Ryba přibližně 70, možná 75 cm, úžasně bojovná ryba, mám z toho fakt radost. Udělám si nějakou rychlou fotku a půjdu ji pustit. Je tam. Wow. Při lovu z hladiny je velmi důležité být hodně aktivní, přesouvat se z místa na místo, používat polarizační brýle, které jsou za mě velmi důležité, a hlavně hledat ryby na vodní hladině, případně v mělkých partiích jezera. Odměnou potom bude nejenom nádherný amur, ale třeba také tento krásný kapr, kterého se mě podařilo před chvilkou vytáhnout.
Podívejte se na ní. Nádherná, krásně stavěná, zdravá ryba. A taky hodně silná. Mám z něho strašnou radost. Udělám si rychlou fotku, půjdu ho pustit, napíchnu rohlík a doufám, že chytím ještě podobně krásnou rybu. Díky moc. Ryby dneska berou úžasně. Jedinou starost, kterou mám, jsou plotice a perlíní, kteří občas hned po nahození nástrahy do vody jednoduše atakují rohlík jak piraně. S tím nejde nic dělat. Sám jsem zkusil udělat statistiku a plus minus na jednu rybu padne 10 rohlíků, což se na jiných vodách nestává, ale nic s tím neudělám. Bohužel je to něco na úkor něčeho. Každopádně dneska mám 2 nádherné ryby, jednoho amura a jednoho krásného kapra. A pevně věřím, že to ještě není ryba poslední. Nebo že to nebyly poslední 2 ryby. Teď už proto neudělám nic víc, než jenom čekat. Dneska to vůbec nebyla dlouhá akce. Celá rybařina trvala přibližně 2,5 až 3 hodiny a i za takto krátký čas se mi podařilo chytit nádherného amura a jednoho krásného kapra. Moc si těchto ryb vážím, užil jsem si další krásný den u vody, konečně jsou teploty a podmínky na chytání z hladiny. Vám všem lov z hladiny doporučuji a samozřejmě vám přeji Petrův zdar, hodně štěstí u vody a samozřejmě ať si každý z vás chytí tu svoji vysněnou rybku. Já se s váma loučím a mějte se krásně.